30.10.2022. Já vás vítám ne ve své kuchyni, ale na terase, naproti mě Honzik. A měníme formát našich streamů, kterých bylo 90 od začátku vlastně, co jsme založili přísahu i před přísahou. A je to nový formát sdělování vlastně našich názorů na aktuální dění. Bude každou neděli bude k vám přicházet a docházet vlastně tímto způsobem. A jednou za měsíc uděláme takový ten klasický stream, který jsme měli vlastně každonedělní, kdy budu odpovídat na vaše otázky. Takže teď je to takový formát 10-minutový cca, kdy budeme odpovídat na dění aktuální tady v České republice, k čemu se chceme vyjadřovat, k čemu se chci vyjádřit, a abyste viděli ty názory, které jsou moje a vlastně i přísahy k tomu aktuálnímu dění, když nedostáváme třeba ten prostor moc těch médií. Takže já vás vítám na prvním napřímo. Ode dneška to začínáme odpočítávat znovu po 90 streamech. Takže vás vítám vás na terase. Myslím si, že vás tímto provedu vlastně i způsobem, jak žiju já tady u nás po Ořejci. První téma nemůžu začít jiným způsobem, než vlastně kauzou, která hýbe vlastně tady Jižní Moravou, která vlastně hýbe 14 dní. Vlastně je to kauza korupce ohledně bytů, ohledně pískovny černovické. A musím říct, že nejde jinak, než se vyjádřit panu Hladíkovi, nominantovi na ministra za KDU-ČSL, ministra životního prostředí. A musím říct, že způsob, teď jeho nominace, nenominace, pozastavení nominace premiérem Fialou po domluvě s Jurečkou, vlastně předsedou KDU-ČSL, je přesně to, co jsme viděli i v dozimetru a vlastně v způsob řešení našich představitelů vlastně v těchto kauzách. A ten způsob je vymlčet. Způsob je, že vlastně počkají, zatím povede ministerstvo vnitra předsedy Jurečka, promiňte, ministerstvo životního prostředí je ministra Jurečka, a poté, až buď Hladík teda kauzu vysvětlí, nebo policie udělá nějaký krok, tak teprve poté bude nominován nebo nenominován na ministra životního prostředí. Víte, háček je v tom jeden. Já jsem za svou kariéru nepoznal, že u svědků by se dělala prohlídka nebytových prostor. To, co bylo u pana Hladíka. Takže nejspíš to, co tvrdí, že je svědek a že vlastně nemá s tou kauzou nic společného, já tomu nevěřím. Naprosto ne. Druhá věc je, jak dlouho chce premiér Fiala a Jurečka čekat. Jak dlouho chtějí čekat, protože já vás trošku vnesu do té praxe policejní. Teď jsou zajištěny mobilní telefony, jsou zajištěny počítače, jsou zajištěny písemnosti v kanceláři u Hladíka a teď se budou vyhodnocovat tyto materiály. Budou se provádět výslechy obviněných, výslechy svědků v této kauze. Tak jak dlouho budeme čekat? A neměl by to být právě opačně, že by měl být nominován jiný ministr. A pokud si to pan Hladík za půl roku, za tři čtvrtě roku, za rok vysvětlí občanům a vysvětlí to policii, tak teprve poté by měl být nominát a měl by nějakým způsobem do té funkce aspirovat. Je to jenom tak, abyste zapomněli. Tak, jak to bylo v kauze Dozimetra. Abyste zapomněli, pan Rakušan, aby se zapomnělo, šlo se dál. My s tím naprosto nesouhlasíme. Protože pokud se ta politika má měnit, a já nechápu, kde jsou Piráti, kteří vždy křičeli o změně politici, zejména v korupčních kauzách a vůbec v kauzách, které se teď tady dějí, tak by měli být naprosto, by měli být proti a vůbec takové vyčkávací taktice. Ale už si asi na to zvykáme, že tato taktika vyčkávací je vhodná právě pro tuto vládu, pro pana Fialu a pro ministry, kteří v této vládě sedí. Ještě trošku bych se k tomu možná vyjádřil, včera dával rozhovor pan ministr spravedlnosti Blažek s tím, že se mu zdá, že žalobci a policisté věnují moc času a prostoru Brnu vlastně, brněnským kauzám. Já jsem to strašně rád, že policisté se věnují Brnu, že ty informace mají, že na nich pracují a držím strašně moc policii i státním zástupcům, držím strašně moc palce. A jestli je pan Blažek nervózní, tak by to možná neměl říkat tak mediálně. Takže tolik ke kauze Hladík. Druhá věc, ke které bych se chtěl vyjádřit, je vyvěšení vlajky panem Rakušanem na ministerstvu vnitra, české, ukrajinské a vlastně uprostřed vak s hlavou vlastně Putina. Víte, my s tím naprosto nesouhlasíme.
Nesouhlasíme s tím z toho důvodu, že ministerstvo vnitra by nemělo být zatahováno do možná mediálních výstupů pana Rakušana. Ať si to dá na sociálních sítích. Je to nevhodné. Navíc ministerstvo vnitra naprosto vystavuje zbytečným útokům, protože ministerstvo vnitra se má starat o naše občany. A jenom pro 5 minut slávy pana Rakušana dělat takovéto věci, tak je naprosto nesouhlas. Ať si to pan Rakušan dává na své sociální sítě, ať si to dává na budovy stanu, ale ministerstvo vnitra má zůstat naprosto nestranný a nemá sloužit k tomu, aby z nějaké politické agice pana Rakušana. To je naprosto, naprosto jasné naše stanovisko. Zaznamenali jste další kauzu nájezd úředníků. Příští rok budeme mít o 8 000 úředníků, zejména policistů a v učitelském sboru. 8 000 bude nás to stát asi 18 miliard. Já si pamatuju, když jsme se dávali stávali při předvolební kampani v poslanecké sněmovně před rokem, kdy ústy právě pana Fialy, pana Rakušana, bylo tvrzeno, jak dojde razantnímu úbytku úředníků. Pan Kupka, současný minister dopravy, tvrdil na to, že právě úspora na platech státních zaměstnanců povede k tomu, že budou mít peníze do státního rozpočtu. Toto je úspora. Víte, ono, když chcete uspořit na státních zaměstnancích, tak v prvé řadě musíte provádět legislativní změny. Třeba u policistů, zejména k tomu, aby se jim administrativa ubila. Aby se mohli policisté z těch administrativních míst se přesunout do toho výkonu. Tam vidíme, že by ta úspora byla možná. Ale toto, co dělají pánové, 18 miliard navíc, to není naprosto žádné šetření. A podmalu, pomalu rosteme nahoru. No a poslední bod, to, co tento týden, a myslím si, že tady patří souhlasný stanovisko pro našu vládu. A to je vlastně ta debata, která se vede ohledně daně z nadměrných zisků. Za nás schvalujeme odvahu vlády, že do této daně přistoupili. Samozřejmě nemusíme se bavit o parametrech, nemusíme se bavit o tom, který firmy to má postihnout, ale že se k tomu odhodlala. Víte sami, že dlouho se mluví o danění bank, o danění velkých firm, které neodvádějí daně tady na území České republiky. Takže za nás je to souhlasný stanovisko pro vládu, samozřejmě s těma parametrama. Proč to nemůže být už od roku 2022, když firmy už mají teď v roce 2022 nadměrné zisky. Nadměrné zisky právě od našich občanů. Těmi zisky nepočítali. Tak už se mělo teď danit už za rok 2022. Tam by bylo naše souhlasné stanovisko, protože víte, k čemu může dojít. Firmy budou daňově optimalizovat i v mezi zákonem a pochybuju, že ta částka, kterou si vláda slíbila, 70 až 100 miliard, že vybere z této daně na kompenzace ohledně energii, tak si myslím, že je naprosto nedostupná. A že je přestřelená, že je přemeštěná. Takže pro nás souhlasné stanovisko pro vládu, ale parametrama už za rok 2022. Naprosto jednoznačně. Jestli se mnou vydrželi, moc vám děkuju. Těším se na další aktuality. A pokud se vám to bude líbit, tento formát našeho Napřímo, tak se strašně těším, že budeme každou neděli tímto způsobem spolu komunikovat. Dejte nám a dejte mi i svůj názor na naše facebookové stránky. Já za to budu strašně rád. Mějte se krásně a krásný zbytek neděle vám přeji.